Bubu, rozbiju ti hubu, vítám vás u třetího dílu, který už začnu na potřetí, protože poprvé se mi to smázlo, po druhé to bylo zasekaný, už chytám nervy. Asi chápete proč. Protože to točím už na potřetí, part 3, už jsem dohrál celou light kampaň, opakuju to už po miliontý. A projedu si s vámi ten save, končili jsme na The Sanctuary, jo. No, hrnu si Knighta, už jsem dohrál celou light kampaň, nechám si to tak, jak jsem to měl na konci ty light na konci ty light kampaně, při tom posledním levelu, jo, prostě tak. Tak. Už přesně vím, kam mám jít, protože už jsem to hrál po miliontý, no. Takže nejdřív jdeme sem, tady zabijeme jednoho hajzla, pak nám čeká čarodějnice. Zdechni. Ty mi radši klíč, jdem do hajzlu s bohem. Tak. Tady si pošlem výtah, uvnitř, jdem do výtahu. Pošli mě dolů, to mě nezajímá, pošli mě. Nazdar, dobrý den. Jo. Možná chápete, proč jsem trochu hitočený. Time to die, drž hubu. No. Jsi teda hodně slabá, bábo. No. Tady mám prcka, teď musíme jít sem nahoru. Já už si ten level pamatuju naspaměť, protože jsem ten druhý pokus, který byl úplně zasekaný, tak ten jsem točil asi dva dny zpátky, jo, takže. Takže přesně vím, co mám dělat a kudy mám jít. Tady máš hovado. Tohle se zlomí, ano, to přesně už taky známe. Tady máme pepenísky. Tam nic není, tady musíme vyskákat. Skákej. Tady je prcek. A penízky, tak, tak. Tady nás čekají další místnosti, hele, další prcek. Tak, už všech máme 8 prcků, jdeme dál. Já vím, že tady jsi babu jako nescerně. Shook point, jasný. Shook point si nám uložil, jdeme dál. Teď musíme doleva. No, nazdar, nezajímáš mě. Teď spustíme tady motory, jdeme dolů. Trochu jsme si ubrali, tak si dáme prcka jen tak. Teď pustíme jeden motor. Pustíme druhý motor. Umři, tak s bohem. Motor je nám jedou. Přesně vím, kudy mám jít, protože tím, že jsem to točil dva dny zpátky, tak už to vím. Tak, teď nás vlastně, jo. Tady máš nesermy. Tak, teď nás čeká tady ta místnost. Polo zatopená. Kde je taky tady ten celta. Tak, s bohem. Tak, tady doplaveme proto. Pro peníze. Tak, plav. Tady jsou penízky a diamant. Jo, už mi to ubírá. Nadechni se, nic se neděje. Nadechneme se ještě jednou. Jdeme dolů, jdeme dolů, tak. No a tím, že to samé se vlastně přihodilo i u partu 4, ten part 4 byl úplně nekoukatelný.
Tak proto musím v oba dva partie nahrávat už po třetí. Snad to pochopíte. Tak teď na to tady čeká Baba Yaga, jasný, the magic is strong, nevytahuj se, radši pojď. Sračko, lína. Co děláš tam? No. Dělej, pojď sem. No, s bohem. Tak, teď tady ten štít vypršel, my se vrátíme k dalším čerpadlům. Nebo spíš k nějakým motorům. Au, jo, to je tady ten. Pojď dolů. To nezajímá. Jdeš? Tak ne, no, tak si třeba trhni. Tady jsou dva další tady ty. Aktivoval se nám shoepoint. Ne, aha, tak nic. Ne, tak ale něco dělej. Tak. Jo, teď jsme pustili vodu, teď pustíme do druhého, rychle. Dej si prcka, tak, ale rychle je potřeba, dělej, dělej. Ten prolíná, dělej plav, pusti motory. Tak, dobrý. Kdyby to mělo pustit čerpadla, nebo co to je? Jo, už mi to začíná obírat, tak. To tady pustilo barely. Tím pádem nám se odemkne tady to. Dobrý den. A tím skončí náš level The Sanctuary. Tím, že půjdeme do místnosti, kde je vyjezděn nějaký cápek. A teďka menší quiz. Která z těchto čtyř páček to bude? Za A, za B, za C nebo za D? Já to řeknu jednoduše, je to blbě, tady je to správně za E. A tím vlastně doděláte tady ten level The Sanctuary. Teď vlastně máme tady Čurinu, Underworld je vlastně jako další level. Tady ten Underworld vlastně, omlouvám se, Čurina bude v dalším díle. To bude jaký celkem zajímavý. Máte se na co těšit. Tak. Tady, jak vím co dělat, tady se pustíme výtah. Tady už je to teda trochu těžší. Do výtahu, jedem dolů, dělej, pust mě dolů, tak děkuju. Dobrý den. No, dostal si na prdel, už mi nemáš co říct, bohem, naschledanou. Tak, klíč, a tady jsou penízky. Tady jsem minule skočil, nebo tady odsud jsem vlastně šel takhle, no. Taková zkratka. Záleží, jak to myslíte, no. Tak, tady pro na, tady máme další penízky, jde na nás bafnou další. Jak zároveň byl slyšet disco, ale teď to kvůli tomu, že se na mě někdo kouká. Mám dohled na dnešní natáčení, jestli všechno běží plynule. Tak, pojď hovado. Tak, tady bude meteor, na něho bacha, rychle proběhni. Čeká nás lynč. Jau. Dáme se prcka. Tak.
Zabíjej. No, máš smůlu. Nebudeš si jenom dovolovat, teď se prcká jdeme dál. A teďka jak se dostat tamhle nahoru? Tady je point, ale teďka... Jak se dostat tamhle nahoru? Toč otázka. Tady tudy má určitě ne. Tady tudy má taky ne. Tyhle penízky pro mě budou asi začarovaný, no. Nevím, jak se k ním dostat, uvidíme později. Tak. Pojď radši nahoru. Ty dostaneš přes hubu. Udělám si z tebe držkovou polívku. No, tak si dostal. Další. Dobrý, toho máme vyřízeného. Čarodějnice. Já u čarodějnice si pro mě jde, jasný. Tak si jdeme prcka, pohodička, nic se neděje. A pojď. Když tak máme checkpoint, takže vlastně nám se nic nestane. Nazdar. Máme si posledního prcka. Tak, tady nás čeká další místnostka, tady se dojdem pro goldy. Kam dojdem si pro goldy, tak. Děkuju. Tak, tady nahoře se spawnuje skeleton, který samozřejmě po mně půjde. Já se tady zatím postarám o tohle, který spadne do lávy s bohem naschanou, máš smlu. Teď jdeme nahoru, kde je ten skeleton. Já si k němu nechci přibližovat, protože každý hápko je důležitý. Tak, tady je diamant. Tady se počítá jako penízky. Je. Další dva kamarádi přišli na návštěvu, jo. Přišli jste si dát držkovou polívku, i když teda nevím, kde se bereme tam ty držky, no to je jedno. Teď my vlastně, co uděláme? Je tohle, že vlastně skočíme tady na jeden výtah, tady na druhý výtah a skočíme na kámen, no. To bylo tak hrozný, jo, předtím. Tak pojď. Tady je ten velký. Nemám prcka. Jo, já nemám prcka, proto... se nám aktivoval poslední checkpoint. A ono to není až tak těžký, ono se tam jenom dojdem. A ono, ten boss je, že jo, nahitovaný. Když vystřelím jeden, tak si můžu dobít, no, pohodička. Tak, čeká nás teda ten boss. Neměl by být nějak extra silný. Zase nahoře nějaký diamant, ale nevím, jak se k němu dostat. Tady nějaký extra secret zase. To je jedno. Jo, no a to je to, o čem jsem mluvil. Vlastně jde o načasování a tady je načasování důležitý, protože jak se dotknete lávy, končíte hnedka.
A i hned vás to vlastně respawne. Spíš vás to i hned vlastně jakoby zabije. Což je na tom to nejhorší. Tyjo, jak se dostat tam nahoru k tomu diamantu? Když o tom tak přemýšlím. Zajímavý. Takový secret, ale nevím, jak se k němu dostat. No ten skeleton, já ho zabiju. Můžu ho zabít teď? Nemůžu, debrovo. No, jo. Prostě musím skočit ve správnou klubu, už je to po druhý, co se mi to stalo. Předtím jsem teda na první pokus, ale to je jenom o náhodě. A je to fakt jako těžký toho to skočit. Teda pro někoho, jo, pro někoho ne. No to je fakt prostě o načasování. Tak. Kdyby tohle byl výtah, tak to beru. Ale to výtah není. Tak. Opět to načasování. Jo. Teď jsem to zase udělal moc zbrkle, takže po pátý se vydáváme tam, kde je ten hajzl velký skeleton. Nebojte se, v těch dalších dílech jich bude ještě víc. Oni se ty levely jenom zhoršujou a zhoršujou, prostě mají větší a větší obtížnost. I když si dáte třeba medium, připadá vám, že třeba poslední level je jak insane. No, skoč na Rera. Tak kde je ten velký? Nemá to být náhodou někde velký? Aha, tak asi umřel, no. Tady je velká satanova držka, no, tak jdeme do ní. Tím vlastně nám končí tento level. A tím, že jsem měl ty levely přesně rozpracovaný, tak nás čeká v dalším díle Čurina a následně nás čeká Kamzara. To by bylo všechno. Děkuji, že jste dokoukali třetí díl, třetí pokus. Vidíme se příště a zatím čau, čau.